líbilo. Nejen mě. Byl tam Franta Nováku a ten na to koukal taky. Ježiš, Tomáši v oblečení. V lepší práci a pak to dělám na stejně rukama, jo. Každopádně mám radost. Rád bych ji sežil. Vezmu to zkratkou 5 dní do cesty. Část cesty nemám moc ráda. Zdá se mi, jako by tu všechno stichlo. Ani ptáci nespívají. Les je tady strašidelný. Už aby byla u babičky. Nazdar, stůj. Ty máš ale divnou zelenou barvu. Proč bych měla mít zelenou barvu? Kdo jsi? Já jsem vlk, ty jsi karpinka zelená. To určitě. Jsem karpinka, ale červená. A ty jsi hloupý. Jsem červená, jako je barva těch kytiček, které máš přímo před čumou. Jmenuji se Vlčína. Stejně jako ty. Ale protože jsi hloupý, tak to nevím. My jsme se tam poznali. No, jinak tam.